Vítám vás u dnešního videa a pojďme se podívat na Simu X20S, kdy se musí oskoušet, co se stane při ztrátě signálu. Jo, může vám to odletět ze signálu, anebo já nasimuluji výpadek tím, že vypnu vysílač. E88 Pročko přistával, ale až po nějakých 4 vteřinách, mezi tím ještě mohl nějakou dobu být unášený větrem. Já tady jsem teďka na kraji lesa, budu muset jako jít trošku hlouběji, abych jaksi to byl schopný uřídit, protože v tom větru, který dneska fouká, by to byl docela problém, ale zkusím na ten test vypnout vysílačku a uvidíme, jak rychle anebo co ta Sima udělá. Podle manuálu by měla při ztrátě signálu přistát, a to dokonce okamžitě, to znamená, což je samozřejmě lepší, než čekat, jestli se obnoví spojení u hračky. Tak pojďme se na to podívat, jsem se na to velice zvědavý. Tady vidíte, že už jdu na místo činu. Tady ještě docela fouká, takže tady to neotestuji bezpečně, protože by mě to vzal vítr zhruba tímhle směrem. Zkusím proti tomu větru zabojovat. Budu lítat nízko a uvidíme, jestli se to podaří. Takže máme připraveno k letu a vyzkoušíme tedy nejdřív, jestli vůbec proti tomu větru budu schopen letět, a pak když tak vypneme tu vysílačku a uvidíme, co ta Sima udělá. Jinak tady je potom možnost to proletět a zrovna vám zdemonstruji, jestli je vůbec reálný s tím dronem něco takového v takovémhle větru v tom lese vlastně uskutečnit. Takže teď jsem si tam dal hlavně ještě ten rychlejší mod, no a můžeme odstartovat. Tak, perfektní. Vidíte, že ovladač musíte držet vlastně v rovině a pak předklonem už letíte. Tak, nemám tam teďka headless mod, na to já kašlu. Když teďka pustím vlastně ovladač, tak vidíte, že Sima letí někam tam, jakoby dopředu. Teďka zrovna nefouká, takže já si udám teďka takhle před sebe, trošku blíž. Tak. Teďka zrovna není žádný poryv větru, což je super. A pořád jsem schopný s tím letět. Teď mě fouká dozad. Takže když teďka pustím ovladač, tak takhle letí Sima sama po větru. Jo, tam kam jí vítr odnáší. To znamená, budu-li teďka chtít vyzkoušet, co se stane při ztrátě signálu, tak musím udělat jednoduchou věc a musím počítat s tím, že poletí po větru pryč. To znamená, pak v tom případě bude lepší, pozor, teď začal foukat vítr, tak bude lepší, když teďka ho pošlu takhle proti větru, takto, ano. A teď ho chytl a vypni se, výborně, vyplo se to. Tak, teď mě stáhla i taková krásná větvička, ale jak vidíte, není to žádný problém pro Simu. O, pozor, teď musím tady hlavně z motorů vytáhnout všecko, co se tam namotalo. Jak vidíte, tak je tam taková docela pěkná tráva. Rotory musí být volné, výborně. Musím teďka znova nakalibrovat, výborně. A můžeme pokračovat letu. Teď nám ten vítr... Teďka nevím, co tam mám za režim. Ale podle toho všeho to vypadá, že to je stále sportovní režim. Takže já ho teďka zase přivedu takhle k sobě, do malé výšky, OK. No a vyzkoušíme vypnout tu vysílačku. Tak, ono zase fouká o tam, ten vítr se tady strašně mele. Takže vypínám vysílačku teď. Teď se vypnul vysílačku a hned nám takhle Sima perfektně přistála. To znamená, do vteřinky začíná přistávat, takže je to v pořádku. To znamená, pakliže budete mít, znova zapínám, to znamená, pokud budete mít Simu v nějaké rozumné výšce, tak není problém, aby vám hned přistála. Ještě jednou si to vyzkoušíme. Teď tam mám sportovní režim, startuji. Okamžitě jsem připraven na boj s větrem. Pozor, teď mě to zase bude dozadu vítr.
Dobře. Teď jsem se odvážil hodně daleko letět, ale úplně mě překvapuje, jak ta sima dokáže si s tím větrem poradit v tom sportovním režimu. Jo? To znamená zase, snížím si to, ať mě to neletí moc daleko, a vypnu vysílač právě teď. Vypínám vysílač. Tak. A sima vlastně takhle hnedka přistává na zem. To znamená za mě jako paráda. Samozřejmě signalizuje ztrátu signálu. Takže máme to potvrzený, jde to na zem v podstatě hned, což je paráda. No a teď ještě teda na zbytek baterky. Nakalibrujeme simu. Tak. Samozřejmě vždycky, když dojde k tomu restartu, tak chcete-li sportovní režim, musíte ho znova navolit. A teď se teda ještě zkusíme tady trošku proletět tím lesem, jo? Takhle do kolečka. Že si člověk udělá takovej jakoby parkour. Otázka zní, jestli to zvládnu já. A je dobré nelítat příliš vysoko. Protože vy byste mohli taky toho drona poslat na tu větev. A to už by pak byl docela problém, jo? Jo, ale vidíte, že opravdu tím ovladačem úplně bez problémů jsem schopnej to řídit. Au, teď to není dobrý, teď to není dobrý. Au, A držím páčku dolů, aby se mě vypnuly motory, jo? Ale ten, který dostal tady ten problém, že to bylo opravdu natočená ta tráva, tak ten se okamžitě vypíná a stačí ho jenom uvolnit. Čistě teoreticky můžu vystartovat i z ruky, si myslím. Takže když dám teďka simu takhle na ruku, tak můžu klidně takhle v klidu opět letět, když nemám prostor na odstartování. A přirozeně bych mohl na té ruce i přistát, když budu trošku šikovnější. Což bude v tomhle větru docela asi problém. A nebude to problém. Vidíte, že přistávám i na ruku. Tady vidím, že mám ještě nějaký binec, výborně. Takže koukejte, jak všestranný model to může být. A pokračuju v letu. Takže za mě se to krásně přistává, netrvá to ani vteřinu, okamžitě to dolů. Samozřejmě pozor, v silným větru můžete dopadnout špatně, že vám to fakt může vítr vzít velice rychle. Tak teď už jenom doletím k autu. No a myslím si, že jako všecko proběhlo bez problémů. A i tady v tom počasí, kdy je nějakých 12 stupňů nad nulou, tak si myslím, že 5, skoro 6 minut si myslím, že bych mohl letět. No, tak to jsem takhle nechtěl přistát. Tak se vypni, vypni se, vypni se. No, je lepší tomu pomoct, ono to chvilku trvá. Tak ještě vyzkoušíme funkčnost motorů. Stále jedou, super. No, teď už musím zase odstartovat a pak přistát. To spadlo celý. Takže takhle vidíte, jak funguje sima. Já si myslím, že ostudu rozhodně nedělá své pověsti. Sima dělá prostě dobré věci. Jo? No a mým úkolem teďka to bude lítat poměrně často, abych zjistil, za jak dlouho mě třeba odejde nějaký ten stejnosměrný motor. Takže tím pádem se s váma loučím u dnešního videa. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se u videa dalšího.